Strana 12, cvičení 2, přečteme si zadání, vypočítejte. Budeme počítat násobení, trojciferné číslo násobíme jednociferným. Jak pak se to dělá? Jo, toho většího činitele rozdělíme na stovky, desítky a jednotky a postupně vynásobíme tím menším činitelem a ty součiny sčítáme. Takže jdeme na to. Rozděluji na stovky, to je 100 a vynásobím tím menším činitelem krát 4 plus desítky 70 krát 4 plus jednotky, nejsou žádné, ale napíšu to tam 0 krát 4. Tak a teďka ty jednotlivé součiny postupně sečteme. 400 plus 7 krát 4 28, 0 k tomu 280 a 0 krát 4 rovná se 0. Takže to je 680. 680. Jedeme dál. 330 krát 3, takže rozděluji na stovky, vynásobím tím menším činitelem plus 30 krát 3, no a tohle stejně je 0, takže to tam psát nemusím. 3 krát 3, 9, 2, 0, 900, 30 krát 3, tak to máme plus 90. 990 je výsledek tohoto příkladu a tady 420 krát 2, takže už mi můžete radit, 400 krát 2 a teďka desítky, 20 krát 2, no a 0, to bude výsledek 0, takže to tam teďka psát nebudu. 400 krát 2, 800 plus 40. A máme to 840. Tak, malá ukázka a teďka začnete pracovat vy. Na chvíli si vypněte video, přerušte a na papír si spočítejte ty příklady, za chvíli zkontrolujeme. Tak, vypínejte a počítejte. Tak, kdo si zapnul video, pro něho mám tady řešení. Já si nejdřív zkontroluji to svoje, protože chybička se vloudit může. Tak, jak jste počítali tady 100 krát 600 plus 120, tady 600 plus 180 a tady se mi to nějak nelíbí. Počkejte. No jo, tady bylo jiné zadání. Tak, pozor. Tak, bylo tam zadání 110 krát 2, takže to bylo 600 plus 20, to je 620, ale tady ještě k těm desítkám musíme přidat vynásobené jednotky, to je 4, takže to je 624. Tak, už jsme se tadyhle lekli, tadyhle byl špatně obsaný příklad. Nevadí, máte? Dobrý, takže to jsme se trošku rozpočítali a pojďme dál. Takže tady 406 krát 2, takže první si ukážeme. 400 krát 2 plus desítky žádné, tak to tam stejně bude výsledek 0, ale jednotky 6 krát 2, takže počítáme 4 krát 2, 8, 2, 0, 800 plus 12 rovná se 812 a tentokrát vám ukážu jenom tenhle ten jeden příklad a zbytek si vypočítáte. Takže zase přerušte video a za chvíli ukážu výsledky řešení. Tak, vypínáte a počítáte. Tak, máme, takže kontrolujeme. Já to mám dobře, takže tady to bylo 300 plus 24, 800 plus 24, 700 plus 63, 800 plus 4, 16, 600 plus, tohle bylo lehké. Tak se podíváme ještě na další příklady. No, takže tady to musíte opravdu stovky, desítky, jednotky. 100 krát 6 plus 20 krát 6 plus 4 krát 6. Takže 600 plus 12 a 0 k tomu 120 plus 24. A teďka 600, 700, 720, 740, 744. Tak, ukázka prvního příkladu a zbytek počítáte sami. Takže zase si přerušujete video a počítáte na papír. Tak jdeme kontrolovat výsledky. Já to mám vypočítané dobře, takže to bylo tady dál 500 plus 250 plus 5, tady to bylo 800 plus 20 plus 4, 900 plus 30 plus 9, tak tohleto 600 plus 270 plus 3. A tady 700 plus 210 plus 7. Tohle už byly náročnější příklady. Pokud nemáte už tady chybu, tak já si myslím, že jste vykročili dobře k zvládnutí násobení mimo rozsah malé násobilky.